Jak dlouho jsme tady nebyli na tomhle účtu vůbec? Já jsem tady nebyl půl roku. My jsme na tomhle účtu nebyli půl roku. Hlavně jsem tehdy editorovi říkal, jo, těch videí bude víc, těch chlupíků, neboj se. A jdem teda invade, jdem jako na blučko, nebo chceš dole čekat v křoví? Jdem invade, ten má plnou čarou před. Ha! Full AP, Nunu a Rekery. Tady Adekery, Nunu. To je nová meta, já vás to naučím návrh. Please no! Já vás všechny naučím. To no, jsem, to všichni jdou. Hala, už jde. Jaký slownu? Má slow? A už tam spěli, kde jsi už taky věží. Nemá fašení hýl. Nepošli, tady jsou bomby, bomby, tohle bude clown fist. Dobrý, já tady něco nabejtím, jo. Gravesy, Rajko, co děláš? Raňajky si dej, ty hňupe hloupej. Mami? On nemá ten flash. Prc blad! Je trvalo asi 3 sekundy, než mi došlo, že mám flash a že ona ho nemá, ne? Joj. Já mám bučko. On to smajtnul, kámo, na auto a prostě, co s ním, já mám co k dokčinění. Já si dopápnu, tak si dopápnu tady vzadu, upla. Come on over. Wow. Já nemám manu. Wow. Zvládnem. Oh. To je ono, ono to funguje, ej, to jsou skvělý buildy. Jako mám Ignite za 10. Hlavně nápadně, to nečekali. Věřím tomu, že to nečekali. Mám se rozjet, Max, jsi na tom? Můžeš, já mám za 3. Jedu. Luke s Kaškem možná ani nemá pleže. Wow. Asi ne to, no, a nemám manu. Nenmana. Běžím. Ajaj, opla. A ona nemá ten flash už. Holka. Trošku já mám ultimátku, to je paráda. Musím zkusit vůbec jít vůbec. No pošli, tak to já běžím s tebou, hele. Holky, v tom nenechám. Už jdu, tady možná z boku bude ta. A on měl smajt taky. Ale já jdu stejně, to asi nebojím, kde? Tady ani nešel, no. To je chcípa. Ty počkej, já tam skočím s ultinou, tady dozadu, a oni nebudou Oh no. Tam tě nechápám, tam je katasory. To se katu jsem to nečekal. Taky dá. Jsi jako bez těch bodyť mi to nejede, mi to vůbec nejede. Hala, že by. Já chci, aby ta Luzka hodila spily a ona si je nechává potom, nebo já nevím. Já to zkusím, prostě já jdu. Já to vezmu tu Luzku možná. Já jsem chtěl urodit, aby nechytlo tebe a ona ho přitáhla. A bum! Wow! Ten divič, tak ten jsem nečekal, jako čekal jsem velký divič, jo, ale tohle. Nech mi to ty chcípáku, běž do rytě. To si mě zahlubu a představáš, že tady můžeš být všechno krás. Já se beknu a jedu i s botama, to bude ono, nebudou čekat. Ej, zbydli banana, nemám. Tak ta ulta, ta mi přišla normálně, jedna za planu jako prase. Jdeme. Dva, jedna, jedu. Teď to hodí po tobě hlavně. Dobrý, a ty stoječky dojdu, tak to je úplná paráda. To je úplná paráda. Bum. Oh my god. Ej, tak tohle. To bylo dobré, to mám radost. Já myslím, že pojďme se jako radost nebajte. Jako takový, kdybych tady posíláme do světa, to bych asi nechtěl, no. Abych to Graves se klidně nechal. Tohle, počkej, tohle. Finally. Some good fucking food. Ta Samira, ta je moje. Ale, to bude bum. Takata, je moje, počkej. Hej! Mami! Tak, dobrý, koupíme si další pěkný itemy. Ano, správně. Nepůjdou draka, ty svý uziláci. Jako naše Irelka na to, jak psala, že to je boring, tak teďka asi trošku... Jo, a Grave se taky... Ježišmarja, ten Nasus bude kousat, Honzo. Ten Nasus bude problém, Inso. A počkej, jedu. Sice nám ultu, ale to nevadí. Už se hodně plazím a dostanu ultu tady. You are dead! Tak ta si docela naletěla, no. Já jedu hnedka, 3, 2, 1, jedu. Vedu od tebe. Hej, tak tohle je jako dobrá prasa. No co ty naši hnipové děla, jak Graves místo, aby tady s námi jel nějaký drákuly, tak si tam smidí někde u topu, nebo co? I'm coming for you! Ona mi asi půjde? No, ona mě půjde. I'm joking! Možná, bada, bum! Já to hezky! To by bylo tak dobrý, abych jí dostal, kdyby jsem vykázkil to kvěčko, jak se na ní flashnul. Oh my god! Pohodě, klobouk a bude dobré. Irelka FF, 030 Irelka FF, hrabe! Normálně tady ti lidem hrabe. Ona je sickening. Nice. Přesně tak. Počkej, tak se tam bude. Tak já začnu lutit a ty hovory. Počkej, až půjde na blučko a já tady. Upsala. To se úplně moc nepovedlo. Já mu dám asi ten ignite, jako, protože on přes tu Ečko docela jako... Už stačí, šéfe, jo? Dobrý. Už jako stačí. Oni jdou za Gris. Ale my můžeme jet za nima. Dobrý, to mám. Sice tady umřu, protože... Bullshit, not good. Tata is feet.
Kata is feed, tak jo, kámo. Hele, Kata je tady. Kata je tu zde a ona semka možná. Ta semka půjde ta Luxka, počkej, já se tady nejpočíhám. Hele, Luxka nepůjde. Kam jde? Já tam jdu. Možná je tam Kata v křoví. Jdem. Oh, holka, ne. Hopla. Tak tě aspoň asist. Je, myslíš, že bude na blubafu? Ten Warwick? Já nemám odvarňovač. Nevadí, já na to hodím očko. Žáby není, blubav tady taky není. A, našel jsem Katu, mě došáhnu. Se bojí. Ona se bojí. Co se děje, kurník? Kde jsou všichni? I don't know. Já vůbec nevím. A to mi neříkej, za náma nepůjdou, to musí. A nebo tady čekají v tom křoví, ne, nad náma. Hele. Už jde. Sázím potom na tebe, jo. Jak vyleze, tak já ulkím. What? No tak to nedělej, ale. To mi normálně odjela židle z toho. Normálně mi odjela židle, kámo. Ej, tak to, že se retrefíš je jedna věc, ale když jsem viděl, že tam má ten slovo a říkám si tak, že by byla na konci toho range, tak to jako beru a no, puch, a byla pryč. Jako chtěl by to toho draka, no, to bych na ně možná... Já vím, ještě mám pocit, že musíme pomáhat týmu. Tak jim tam pomož. A já doufám, že to tady zvládnu s tím. Ale já mám na ultimátku 2300 a to jsem ještě nekoupil shadow a možná koupím teďka ten anti-heal. Jakoby vezmu void staffu už, tohle nám nestačí, tak jo, tak jedu. Já to vidím, ale jedu stejně. Ej, možná, já nemám útočky. Můžu dole, bychom možná mohli semka dokonce. Bum! Bum, to je vončo. Tak to jsme skýry hodně, tak ale. Buď stáfa, dobrá, shadow máme, Rabadon máme, kolik mám, 566 AP, na ultimátku dám 2622 HP. To by šlo, já bych nejradši se dostal sem, ale to asi nestíhám. A nebo tady, že bys to chytnul, když sem kapudou? Zkus. Get over here! Bum! Máme to, vyšlo to. Já mu nepinguj mě jedalko, do pytle, 061 týpek, který bude pingovat, co máme dělat, ne, dobrá, nevím, jestli ho. Hele, Honzo, mám ti věřit? No. Zkus ho. We don't think our champions have overloaded kits overall. Nasus! Dneska kají stone plate! Jsi si poprskal celý monitor tady normálně, jakou mám radost! Ne, já jsem si narazil do toho. Wow, Honzo, ty seš normálně, ty seš chytáč normálně. Ty seš chytáč, to je krása. Kde tě to učili? Cože dostali IKčku, to jsem fakt nečekal. Tady nejsou, to mě plně dávaj Borona. Myslíš? Jedeme to tam? Dávaj ho. Jedu, Honzo, jedu. Vídnek přichází a Quadra kill, dej mi pentu, já si pro ní taky jdu. Varviku, vrať se! On utek, to je srap. A, mám ho! Pentakill a bubu adekery, oh my god! To si zaslouží like, dámy a pane. Hej, já prskám z té hry, to není možný. Pojď. Já nemám ultu, ale jdu, mám jenom E za 2 sekundy. Davaj. Why you bully me? Máš pravdu, to nevadí vůbec. Za 5 mám ultu, za 3, 2, 1. Nevím, jak to naše druhý to končeva. A tady ta hra, ta byla legendary, ta byla skvělá do pytle, normálně skvělá. Dej mi staty, mi ukáž, staty. Ale nekery, Dudu, nevadí, let here we go.